A nyní... Děkuji. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tomáš Matonoha. Tomáš Matonoha, nebudu jistě nikomu vysvětlovat, herec, moderátor, ale novinka je, že i muzikant, jak jsem zjistil, vystupující inkognito nebo tvořící pod inkognito jménem. Jste u nás byl před 10 lety nebo kolika? Plus minus, tak 11 to jsem taky tady zpíval, taky no, hrál. Ale a... vy jste skládal, dlouho skládáte hudbu pod jiným jménem? Ne, já jsem skládal, když jsem byl v Brně pod jiným jménem. A v Praze už pod svým? Pod svým, no. Jo, to... takže vy jste se skrýval jenom v Brně, no jo, tomu tak rozumím. Ono to mělo svý důvody, já jsem začal v Brně skládat pod svým jménem. Ano. To jsem byl ve škole na JAMU. Jo. A oni jako moji spolužáci najednou měli nějaký komentáře jako k tomu. Jo, to je mi jasný. Každý jeden říká, to je taky v tom slova smyslu, to je nemocnice na kraji města. Pardon, tady se přichází technik. Aha. Učí větrák. No větrák učí vždycky. Máte vykasaný límeček. Jo, a to budete chodit takhle pořád? Dřív chodila kostýmerka, teď už jsem spadl pod techniku. Jo. No já jsem zvědavý, kolikrát přijde, já jsem měl pořád takovej a tam chodil 27 minut spravovat port. 27 minut. Jako já... tam byl čistýho času a ne, takhle chodil posčítáno. A během těch 27 minut jsem tam měl hosta, který se mě opil. Jo. A já nebudu říkat, který to byl, tak... No, ale my jsme tady na nealko, ne? Tak, tohle je na, ne, tak my jsme jo. na nealko, tady jo. máme krauzinádu, ale jo. tohle je náš technik Honza, on se teprve osmiluje v té show, on začíná jo, vlastně s těma vystoupeníma teprve. Ale já si myslím, že to je zase takový, třeba v Americe se to neděje, že by chodil takhle zvukař vám to opravovat. To se neděje, ale já lpím na tom, že všechny jo. vady kazy by měly být vidět. To dělají i v Americe, mají. Jo? No, to na tom tak stojí. Navážem teda, asi. No a teďko... Vy s tou muzikou, jako, já jsem se někde dočetl, že vy jste vlastně chtěl být muzikant, vždycky. No, já jsem vlastně a jako vždycky... začal jako muzikant. No a začal jste tak dokonce. Jako v obýváku, jako když tě bylo 12, 13. A teď jezdíte s kapelou, že jo? No, ne, já jsem vlastně, teď jsem to právě jako prozradil, jak to vlastně bylo. Bylo, no. Já jsem chtěl být muzikant, jo. A já jsem nebyl z umělecké rodiny a rodiče byli inženýři a tak já jsem se nemohl tak nějak jako vecpat do té brněnské hudební scény, nějak to bylo složitý, tak jsem šel jako na JAMU na herectví, jsem se dostal mezi umělce. Jo, abyste pronikl do toho abych pronikl do toho a nějak prostě jsem se tam zasekl tam u toho herectví. Uvíznul. Jak jsem to furt jsem strašně měl práce herecké. Tak jste tam uvíznul. A teď jsem jako zjistil po té strašné době, když já jsem tady proto, že jsem vlastně chtěl dělat hudbu a jsem se chtěl věnovat muzice. Já jsem se věnoval mezi tím hudbě, ale jako vedlejšák. Takže teďka jsem si řekl, že po nějaký době je jako na čase trošku si dát herectví jako vedlejšák a pomalinku vlastně jako s 30letým zpožděním plus minus. To je jedno, to jste takzvaně uzrál. Si říkám, že jsem uzrál. Jako, že... No ale taky jsme se dohodli, nebo jste nám slíbil, že na konci nám tady pak zaspíváte. Ano, s Vendulou Přírodovou, to je zpěvačka v naší kapele. To je vaše zpěvačka Ona zpívá podstatně lépe než já. Jo. No. My jsme s doktorem Králem měli, to je můj kolega z kapely, jeden koncert, kde jsem zpíval já. Mm-hmm. A hned po tom koncertě jsme měli poradu, že musíme najít zpěvačku. Jo. Že to není ideální. No takhle, že by to bylo špatný, ale... Nebylo to ono. Nebylo to ono. Tak jste si našli Vendulku. Našli jsme Vendulku a tři roky... Ona zpívá dobře a vy se jí držíte. My doprovázíme a jako píšeme jí písničky. A písničky píšete vy teda? Se Zdeňkem Králem. Druhá věc, to mě zajímá hodně, že jste si koupil karavan. To jsem si koupil. No. A že jezdíte jako s karavanem. No to se snažíme. Máte poměrně velkou rodinu, že jo? No, já jsem to koupil pro rodinu, ale po roce a půl musím říct, že vlastně nejčastěji s tím karavanem jezdím jako sám. To mě zaujalo. Což má jako svý výhody, že vlastně je tam hodně místa. Za prvé, za druhý můžete říct, jestli chcete, pojeďte. No. Nechcete, jedu sám. No.
No já, takhle, děti jezdí raději než moje paní, jo? Moje paní jako zatím byla párkrát, jí to připadá malý, jo? Jako ona, jako, potřeba jsem koupil malej karaván. No to stačí, no tak jde. Aby jsem zase všude zaparkoval, jo? Potřeba jsou ty velký karavan, já jsem měl půjčený velký karavan, jo? No. Ale zase, když fouká vítr, jako blbě se předjíždí, takže ten, každá ta velikost, tak se říká, má své výhody a nevýhody. Výhody. Ne, jo? Ale právě mě to zajímá, protože já tam... Myslím, víte jak. Vy jste se jako pustil do dvojsmyslu, to mi tady eliminuje. Ne, já jsem se nepustil do dvojsmyslu, já jsem to řekl celé jasně, ale periferně se pár lidí zaspál. Takže jako, oči, jako... Já jsem reagoval na drobnou reakci publika. Myslím, že publikum no, to... Já pak zjistíme, kdo to dneska přišel. Já vám to ukážu, já jsem je viděl, třetí řada vlevo. Tak... ale mě to zajímá, protože já se tam oba... Mně se to zdá lákavý, ten karavan. No. Ale trošku mě tam děsí třeba toaleta. Tak já řeším, já jsem to vyřešil takhle, že u nás v karavanu to funguje jako na jachtě, jo? Že opravdu, když už není jinak, tak se to používá, jo, jinak tak, se chodí jako ven, jo, jinak se chodí. No tak já myslím, že jinak nemluvně sedíte u stolu. Ne, tak já chodím vlastně, když potřebuju, tak to řeším, jako kdyby byl v autě, jako snažím, a vlastně jediný, kdo tam chodí čurat, je moje nejmladší dcera, která se v noci bojí ven. No ale čurání není ten problém, který by mě tak zajímal. Já, no... Proto jsem se ptal na toaletu decentně. Ano, ano, ano. A když jste řekl, chodím ven, tak to právě u té náročnější toalety mě přijde já jako... Zatím se nestalo, abych třeba vlastně... Já jedu, že jo? A třeba už vím, že už to tak... Jako ano, to lidi mají. No. Člověk dostane takový avízo. Tak třeba se podívám, kde jsem, jestli není nějaká pumpa, jo, no, nebo jestli není nějaká restaurace. Ne, to mě, ale ne, tohle by mě vadilo. Jo, jo, to... Ne, tak já bych si zastavil a šel bych si na svůj záchůdek. No, tam je totiž o tom. No, to mě zajímá. No, o co tam vlastně jde? To tam zůstává. No, ale kde, jako? No, v tom záchodě. Tam no, já tam ale je takovou, to záchod, já tam mám takovou speciální, tam je taková speciální chemie, to je no, vlastně... Modrý chemický, je to. No, modrý to já je. Já to viděl, no. No, a... Prostě, takže tam to dám a ono to no, vlastně dám. Do jako, určité doby to... No jasně, jo. No, jako jestli to tam nemám dávat rukama, no, to je konec no, karavanu v Tura. Ne, jestli to je zvláštní jako proces chemický, ono to do určité doby voní. Jo. Ano, ale pak jo. Se to zvrhne. No, ale to není tím, ale to vlastně nesmrdí jako to ode mě, ale smrdí ta chemie, jo, ona prostě se... Ten proces, jo. Jak to vlastně... začne spolu... No, ale ona se to změní, i když já nejdu. On vám začne smrdět hajzl... No, je, přesně tak, on to, jako, takže tam je... Jako, třeba, že jí zajízdy ne, no, najednou... No, právě někdy je to, když otevřete... Ale smrdí okni. Chemie, ne? Ta chemie. Ne, vlastně, ne, doufám, to... že ta chemie, no. Teďko máme tu klíčovou otázku. Po určitém čase... No. Celá rodina tam chodí, všichni páčka. Já vím, kam jíříte. A teďko? Co s tím? Tak, třeba po jak dlouhý době? No, a tady já bych využil toho... Začal šeptat. Trošičku si jako postěžoval na ten náš systém, že u nás v České republice, na rozdíl od vyspělého západu, je strašně málo těch možností, kam já to můžu vylejt. To se jde, já to vytáhnu a musím to vylejt. To vytáhnu. Je to nějak pohodlně vytahovat? Je to vymýšlený. Jo. Vy vlastně vůbec nepřijdete o tom jako... Ide, abych se nějak nečoknil sám se sebou. Jako. To je právě ten vývoj od těch kadibudek, jo? Že se nám to posunulo. Čili pohodlně to tam je i držátko speciální. A, jako... a to se celý vyhodí? Nebo se ne, to dokonce má kolečka. Já si to vezu jako nákupní tašku. To vypadá... A vy s tím někdy jezdíte? Jako když přijdete do kempu, tak tam ono to vypadá jako moderní nákupní taška. Třeba ráno někoho potkáte a táhne tohleto, hlavně, když si to spletete, jdete nakoupit, jo, jdete jako s hajzlem. Jo, místo s taškou. A jsou dva mladí lidi a ráno vezou dva vozejky, hele, no, to je divný. No, tam je taková jako speciální systém, že já tam také jako, abyste si to představil, tam je taková otočná rameno a to je výlevka. Ano. To já očroubuju, nakloním a vylívám. Já myslel, že se to takhle jako odstrčí. Ne, bo to... Bo,
to je, čili je tam proces. Možná nějaký luxusní karaván, to má na jedno použití, ale já mám... to bude drahý, no, takže no, člověk si pak řekne to ještě párkrát. No, no, že? No, no. Tak je, to se, čili to se vyleje. To jako... se vyleje, ale já jsem právě, to je taky dobře, ten důvod, proč minimalizuju tu potřebu. To chápu. Kvůli tomu, že to není kde vylívat u nás, jo. Já no, dobře, tak kam to vylejváte, jako? No doma, musím si tím jedu, no, musím to právě. A jako mně stačí normální zavazadla ještě tohle tahat domů. No, no. A jak to máte s paní, je ona takhle jako šťastná, že jste koupil karaván třeba? No, ona... Nebo je od té době mlčenlivější? Ona, to trvalo rok, než se mi vysvětlil, že proč je má, potřeba. Že je potřeba karaván, proč si ho nepůjčíme. Jo, jo. Jo, takže... jo, to jsou ty noční hovory. Ano, to jsou ty no. Vysvětlí. Už zasní, ne, tohle ti ještě dovysvětlí. Ano, když pojedeme 70krát za rok, no, tak už se mi to vyplatí. Tady mám mapu, no. Podívej. No, jasně, důkladně. Takže to se mi teda vysvětlil, to jsme si vysvětlili, proč tato ona investice... Ona to pochopila, koukám šťastně. No, nic jiného i nezbylo, poněvadž jsem to platil no, ze svýho. Si... Jo, no, tak... To nebylo ze společního, ale z mýho. Jo, vy to máte takhle komplikovaný, jo? No, já to vidím svoje... jako zjednodušený. Jako pro mě to je jako zjednodušený. No ne, ale že máte... No tak počkejte, jednoduchý je buď společný, nebo každý svoje. Nejhorší varianta je svoje, společný svoje. No, my to máme jako společný, ale každý máme ještě svoje. Jo. Jo? A v tom svoje máte nějaký černý fond ještě, ne? No už ne, jsem koupil karaván. Černý fond. A stejně ho koupím. Tak. A pak stojí u okna s vínem usazený. A ona chodí, takový divný výraz, mlčenlivě, říká, děti, běžte si lehnout, tatínek si udělal radost. Ne, ale tak je to obdivuhodný, protože ono to někdy může zasáhnout do těch stavů. A třeba barák, tak to se musí konzultovat s tou ženou. Že? No to právě, to je jako, ona má, já mám karaván a ona si zařizuje ten dům zase podle svýho, jo? Ale teda z mýho fondu. A je vidět, že ten karaván je pro vás něco víc než jenom karaván? Že je to i symbol vaší radosti, ale i odboje určitě. Ano. Je tam i vzdor mírný. A vlastně na druhou stranu, když pak s ním jedete, tak vám to dává zpátky. Je to skutečný partner, přítel, druh, že jo? Ano. Parťák, že jo? Parťák, no. Druhý domov, že jo? Druhý domov. Já neznám to, jsou některé stroje a zařízení, které se pak dostanou na úroveň té partnerky a je to 50-50. No, tam je výhoda, když vás třeba jako máte krizi a vyhodí vás z domu, máte kam jít. No to mě nenapadlo, to je vlastně třeba. Geniální. A dokonce můžete být kousek od domu. No kdykoliv můžete být. A ještě volat z okna. Mně je to jedno! To mě vůbec nenapadlo. To je nějaké do budoucna, přemýšlím. No, teď mě to došlo. Já mám dneska návštěvu a kdo přijde k nám? Nikdo, ale do karavanu mám návštěvu. Že jo, že člověk tam může vést trošku takový intimní, soukromý život, takový separé malinko. No já jsem tam měl pracovní schůzku. Jo, já jsem, my jsme měli jako sraz, že já jsem měl karavanem na pracovní schůzku a tam jste a bylo zavřeno, tak jsme šli do karavanu. Jo, že to je... Nemáte jeho fotku tady? Mám v mobilu a ten mám v šatně. Já jsem tak vystrašený tím, abych nezazvonil, ne, ale tak během toho natáčení. Ale můžu zakreslit, ale to... Ne, já bych ho chtěl vidět. Jo, tak já až půjdu na písničku, tak já vám to přinesu v mobilu vyfocený. No, abyste ho viděl. No. Dobře. Já vám ho můžu půjčit i. Co? Ten karavan. Ale... Víte, jak no, myslím, že na to nejsme ještě připraveni. Ne. Tomáš Matonoha!